Na začátku byla myšlenka. Tu myšlenku měl sám Bůh. A ta myšlenka byla Bůh. Bůh ji měl vždycky, od věku. Tou myšlenkou všechno začalo a bez ní nezačalo vůbec nic. Ona je jiskrou všeho života a světlem na konci všech tunelů. A to světlo dosud svítí v tmách. A žádná tma ho nezdolá. To světlo, co září v dětských očích, jednoho dne přišlo mezi nás. Ta myšlenka se stala skutečností. Přistěhovala se k nám do města a my jsme spatřili, jak je nádherná. Jak nevýslovnou krásu má od Boha. Jak je laskavá a důvěrná. Stala se člověkem, jedním z nás. Přítelem po našem boku, který nám zas a stále znovu šeptá do ucha: mám tě rád. Náboženství je totiž opium lidstva. A kde kdo říká: věřte, bude líp. Ježíš je ale úplně jiná liga. Nepřišel se slogany ani s recepty. Prostě jen ukázal, jak vypadá Bůh. Nakladatelství Biblion uvádí autorské čtení knihy Alexander Fleck, Parabible. Hudba Tomáš Severa a Petr Wagner.